Sestry, naše země se nachází v krizi. Kdysi dávno jsme byli svobodná země, svobodné království. Potom u nás vládl Idumejec Herodes, po něm jeho šílený syn Archeláus. Teď jsme římská provincie, integrální součást římské říše. Bratři, sestry, jsme na rozcestí a je potřeba jednat. Ale aby jsme něco udělali, aby jsme se mohli vzbouřit proti impériu, musíme být jednotní. A proto jsem svolal tento přípravný výbor hnutí Svobodná Judea. Shromáždil jsem se zástupce různých myšlenkových proudů našeho národa. Nejvznešenější, nejdůstojnější jsou Salíceové. Tak prosím jejich zástupce, kníže Kajfáše, aby přišel. Další po mé levici zasedne druhý zástupce pravice, a to výběrčí daní, celník, publikán a kolaborant Matatiáš. Dále po pravé levice zákonníků a farizeů, tady pan Kochanan Ben Rátar. A nakonec Sicarius, tady pan Elia. Musíme být jednotní. Pánové, no já poznám někoho neuvěřitelného. Lid se ním jde, lid ho poslouchá a každé jeho slovo má obrovskou moc a sílu, ne jako ty vaše slova. A prosím vás, o kdo jste vy a o koho se jedná? Já jsem Jidáš Iškariotský a jedná se o Ježíše. A jakého rodu? Davidova. Královský rod. A pane Jidáši, má ten váš Ježíš nějaké zdroje? On má ty nejvyšší zdroje, on má boží moc. No dobře, to je všechno sice moc hezké, ale kdyby vás náhodou zajímalo, proč ten vás Ježíš nás tak moc štve, tak já vám to tedy povím. My jsme ho v pondělí nachytali s celníky a prostitutkami. Plně nedodržuje sobotu. Jeho učedníci se nepostí. On si nemije ruce před jídlem a furt se do nás naváží, že jsme obílené hroby. On se řídí prostě božími zákony a ne těmi vašimi. To už ticha ne, tak tady nebude ta paní kecát, tak stáhněte oboje, ne? Proč? Nebudeme se hádat, nebo třeba jste získali nějaký výsledek, takže já navrhu, Jidáši, infiltruj se mezi Ježíši učeníky, stanice jejich učeníků, zjistí, jestli ten Ježíš byl vhodný pro případného kandidáta na královskou pozici a prosím, jestli si nás mohl informovat. Jasně. A samozřejmě to rozhodující téma, které musíme dneska probrat, je to, jestli současná doba je vhodná k tomu, aby jsme povstali proti římskému impériu. Já myslím, že naše spolupráce s Římem s římským impériem je dlouhodobě úspěšná. Mě nám zajišťují bezpečnost a stabilitu a narušování stávajícího řádu by bylo riskantní a velmi nezodpovědné. Ano, já tady s panem Kajfášem opravdu souhlasím a ještě musím dodat, že římské imperium nám umožňuje vybírat daně a díky evropským fondům tady máme lázně, silnice, vodovody a kdo ví co ještě.
Toto je naprosto nevzdělaný názor. To jsou naše daně vybrané od nás a většina z nich jde ale do Říma, do římského impéria. A ze zbytku se musí postavit silnice pro jejich vojáky. Naším hlavním úkolem teď musí být příprava na vzpouru proti římskému impériu. Pak musíme vycvičit a hlavně vyzbrojit další vojáky, abychom rozdrtili případnou odvetu. Ty už ticha, neumím to tady říkám znova. Prostě keci, ale prostě sáhněte do boje. Svobodná Judea! Jsi takový vlastně, tak to řekni hebrejsky. Jahuda Ravák. Jahuda Ravák! Tohle znamená, že nemáš manželku? Jahoda Chlapeš! Jahoda Chlapeš! Jahoda Chlapeš! Hlavně. Tak už nás se zase klikníme, nebudeme stejně na sebe dát. Pánové, máme problém. Podle mě to Ježíš nechápe. Mluví akorát o té se filozofii a království nebeském. Prý je to král, který nebojuje, ale umírá. Já nevím, jak ho mám přimět. No jo, no takhle možná, Jidáši, možná by se směl věnovat těm úkolům, které jsme mi dali úplně na začátku, to fundraisingu. Co? No, vybírat peníze, získat peníze na to, aby jsme mohli nakoupit zbraně, vyzbrojit armádu. Vy mu zloději chcete dát peníze? Jako proč? Tak ať vybírá peníze tady Matatiáš, on je odborník. Se toho dá pojmu. Nějaký kompromis jsme udělali, tak já bych Jidáši, kdyby si mohl získávat peníze, které pokud rodičů učeníků. A myslím, že válka obecně by mohla být financována ve spolupráci tady s bankou pana Matatiáše. Máme jisté školy. Ano, že případně, kdybyste vybral ty daně. A já chápu, že samozřejmě máme tady jisté spory názorové, ale že co se týče obchodu, takže bychom se mohli domluvit. No, takže Viva Roma eterna! Viva Imperium Roma! Viva Caesar! Takže pánové, mám pocit, že je to nebezpečné. Radši se zdechneme, uvidíme se za to. Já jsem mu tak věřil, ale on je prostě jiný. Je to rabí a je to srát, ale já ho naučím. Dostanu ho do situace, kdy bude muset bojovat a kdy se bude muset bránit. Kdy nechá sestoupit oheň na zemi a kdy za něj andělé budou bojovat. Nechám, aby ho zajali a tím ho donutím být králem.